tak asi před necelými 3 roky nebo 2 roky a něco jsem se dostal do takové situace, kdy jsme dostali za úkol zorganizovat evropské setkání o pastoraci Rómů a lidí na cestě. Já už jsem tehdy moc nepracoval, nepůsobil v žádné romské komunitě, ale ještě jsem měl na jedno setkání do Mnichova, kde bylo taky sice takové, protože jsem tam měl ty známí a taky jedny ty romské sestry chtěly tam jet a bez mě by to nezvládly, tak jsem tam s nima jel. A spadlo na nás to, že nás požádali, jestli bychom další setkání, protože pokažíte v jiné evropské zemi, jestli bychom to nezorganizovali u nás. Jo? Jde asi o 150 lidí z celé Evropy. A tak jsme řekli ano, že já rád dělám druhým radost. A nerad říkám ne, tak jsme se na sebe podívali. Byli jsme asi 3 na to, 4. A že teda to zkusíme. No a tak jsme začali organizovat tohle setkání. Teďkom začnete objevovat, že není tak snadné umístit někde 150 lidí, že jo? Aby to bylo nějak prostorově dostupné a tak dále a finančně a tak dále. No. A nakonec opravdu nějak nebe se smilovalo a našli jsme výborné místo. Já si asi 4 nebo 5 zastávek městskou dopravou od Ruzině, takže to bylo dokonce v Praze. Nemuseli jsme řešit nějaké dovozy a tak dále. Nicméně, když máte na starosti takovouhle akci, tak to není legrace. Tak se toho tak nějak trošku jako bojíte a obavy a tak občas se probudíte v noci. Ne? No a teď my tam máme, tam v Klokotech je v táboře, žije, my mu říkáme František Dobrota. Takový muž, který opravdu prožil hluboké obrácení. A v součástí toho obrácení byla velká touha nebo poslání pracovat pro lidi, ty nejposlednější na ulici. A on s nima začal sbírat odpadky, jim nabídl, že když budou s ním uklízet hodinu, že jim za to něco dá, tak jim občas nějakou konzervu, pak i třeba i peníze. A jednou viděl, jak to pro ty lidi je hrozně důležitý. Dneska už je to velká akce, kde se dávají stravenky, to pod křídly charity a města. A v Plzni jsme to začali díky němu dělat a ještě nějak ve Znojmě si to dělá, tak se to nějak jako rozvinulo, tohle know-how a tak dále. No ale já jsem tohle Františka, který každý čtvrtek je taky u nás, protože tam vaříme pro lidi bezdomova polívku u nás v komunitě, tak mu říkám, Františku, prosím tě, já teď vo víkendu máme tu akci, a já se asi zblázním. Modli se za mě, abych se nezbláznil. To je šílená akce. A on se tak na mě podíval a říká, víš, to nesmíš moc myslet na ty organizační věci. Mysli na to, že se tam setkáš s Ježíšem. Mysli na to, že se tam setkáš s Ježíšem. A on, protože fakt je může modlit, je to fakt boží muž, nemáme nikoho chválit předčasně, ale zatím to tak vypadá. A mě to tak pomohlo. A já jsem opravdu s tímhletím jel do té akce v ohromném pokoji, že na prvním místě se tam jedu setkat s Ježíšem, že to je jeho akce, ne? Že on už tam je. Proto jsem na začátku řekl, jak vás budu teď vysílat, na konci obnovy se tak dělá do těch vašich Galilejí a tak dále. A mě to tak ohromně pomohlo, že si to ani nedovedete představit, jaký mě naplnil pokoj. Že já vlastně na prvním místě se tam jdu setkat s Ježíšem. Možná, že to je i trochu poselství těch dnešních textů, protože vlastně to, co je náš největší problém, je strach. Že jo? Ta vdova, která dala pár halířů ze svého nedostatku, prostě ona neměla strach, ona věděla, že Bůh se nějak postará. Ten prorok Eliáš říká, nejdřív udělej kousek chleba pro mě, protože to důležitý je nějakým způsobem obrátit se k Bohu, na Boha, a on tě nenechá ve štychu.
A tak bych vám chtěl tohle nějak odevzdat, že opravdu představit si, když nás čeká něco těžkého, někam se nám třeba nechce, nebo nevíme, jak to bude a tak dále. Opravdu je to jedno z nejzákladnějších sdělení evangelia, když Ježíš odchází do nebe, říká, řekni jim, těm učedníkům, že jo, ať jdou do Galileje, tam mě potkají. A tak kež se toto nějak učíme, kež víme, že ať jdeme do sebe těžší situace, sebe náročnější, ano, máme udělat se v našich silách, ale máme upít to, z čeho máme, nemáme tak trošku té mouky, trochu oleje, no tak uplácáme nějakou placičku, no. Ale to musíme trošku něco udělat, to jo, z toho, co máme. Ale to nejdůležitější je, abychom věděli, že hlavní smysl naší existence, našeho počínání, našeho jednání je setkávat se s Ježíšem. Setkávat se s Ježíšem. Naučit ho, jak říká svatý Ignác, naučit se ho nacházet ve všech věcech. Vlastně ta dynamika exercicí ignaciánských vlastně má vrcholit v tom, že člověka uschopní díky těm cvičením, díky těm setkáváním s Kristem v Eucharistii, v Božím slově, v modlitbě, že vlastně všechny tyhle aktivity nás mají disponovat nebo uschopnit k tomu, abychom byli schopni nacházet Boha ve všech věcech. Jo, to je dynamika těch ignaciánských exercicí. A tak vám přeji i sobě, abychom opravdu uvěřili, abychom vlastně se otevřeli této nejzákladnější pravdy evangelia, že Ježíš je s námi, že on o nás ví a že ať nás čeká sebe těžší situace, on už je tam před námi. Amen.